Stěhování tří historických nástropních obrazů z dílny moravského barokního malíře Karla Františka Tepra, které pocházejí ze 30. let 18. století, dalo restaurátorům pořádně zabrat. Obrazy byly součástí prohlídkové expozice na zámku Kinských a budou umístěny v zámku Vlešné. V 60. letech, protože se zámek začal opravovat, byly sejmuty a odvezeny sem, kdy byly restaurovány. A vlastně po restauraci se nechali napnout tady v zámku Kinských ve Valašském Meziříčí a poté byly součástí expozice, která se nazývala Nástropní obrazy z Lešné. V tuto chvíli je zámek opravený, proto se obrazy vrací zpět na původní místo. Transport obrazu je velmi náročná práce, které předchází důkladná příprava. Takové rozměrné plátna převážíme jako na válcích, právě jako na to jsou vyrobené jako speciálně jako válce, aby jsme to mohli natočit. Ty obrazy položí na zem lícem, aby jsme potom odepli vlastně napínací rám a po odepínání se vyčistí vlastně zadní plocha toho, teda rubová strana plátna, aby tam žádné jako nečistoty tam nezůstaly při navinování. Po napnutí na nové napínací rámy je restaurátoři vyzvednou a zajistí ve štukových zrcadlech na stropě Bílého sálu, knihovny a salonku Lešenského zámku. Kontrola vlastně jako toho obrazu, jestli jako náhodou při tom převozu jako se něco nestalo, takže bude revize všech tmelů, všech retuší, všech lakových vrstev. Společně s obrazy se do zámku Vlešné vrací i původní dochovaný nábytek a vybavení. Veškerý historický mobiliář, který původně do zámku Vlešné patřil, se do zámku bude vracet. Do nově zrekonstruovaného zámku se budeme moci zanedlouho podívat. Jeho otevření je naplánováno na konec října.